Čau, já jsem Míša a budu tady natáčet prostě s dalšíma holkama videa každý úterý, teda já aspoň každý úterý. No a mojím prvním úkolem je říct vám o mně 10 faktů. Tak, jdeme na to. První fakt je ten, že jsem mnou Míša a všude mu říkat nebudu, protože se mi strašně nelíbí a co se mi nelíbí. Druhý fakt je to, že mi je 12, narodila jsem se 19. srpna 2001 a chodím do 7B, no a snad druhá nejhorší na škola, ale to už není podstatný. Třetí fakt je to, že jsem nedovlasá. Prostě jsem bruneta se zelenýma očima, se zelenýma očima a momentálně s červenýma rychlama. Čtvrtý fakt je to, že můj oblíbený One Direction je Harry. Harryho, jako není to oblíbené, je to můj budoucí manžel, jen tak imaginárně. A neberte mi to. Prostě můj oblíbený je Harry. Ráda, miluju, to jsou úplně nejvíce. Pátý fakt je, že jsem Eleanor šuperka. A protože miluju Harryho a mám ráda Eleanor. Ale už je opak Eleanor. Já prostě jim to přeju. A s Harrym si to přeju sobě. No, a prostě nemám ráda, když prostě je někdo Harryho a Luise k sobě spojuje. Se mi to přijde takový nelogický, nechutný. Ale to je můj názor, takže nehejtujte. Takže šestý fakt je, že mám ráda zelenou, růžovou a modrou barvu. Mám i zelený pokoj, ale vy to nevidíte, protože to mám upravený. Sedmý fakt je, že jsem byla v Londýně, Anglii. A bydleli jsme kousek od Londýna, takový starší paní, která byla úplně úžasná, uměla úžasně vařit. No, a to druhá strana. Prostě jsem byla v Anglii, prošli jsme se Londýn a Oxford a v Londýně to bylo úplně božský. Protože tam úplně skvěle nakupovala a bylo to úplně božský a ty obchodníci byli nás moc hodní. Jenom kvůli tomu, že jsme z naší Narnie. Očividně nás znají. No a moje nejoblíbenější písničky z Midnight Memories je Midnight Memories, a potom ještě Diana a Story of My Life. To asi všechno. Devátý fakt je, že mám pokoj taky málo plagátů, 27 a ještě jednou prostě léku. No ale to sbírám jak teda, akorát, že mě pořád nebaví si kupovat obrazičky. No tak to sbírá ještě další 30 lidí se mnou. A desátý, poslední fakt je, že jsem nakazila Directionerstvím hodně lidí. To mi nepočítám, ale prostě polovina našich třídy, potom ještě bývalá škola, potom ještě Ačko, no prostě všechny jsem něco jako bacil. No a to je u mě to všechno. A budeme rádi, když dáte like, dislike
a moc rádi budeme, když dáte odběr. A do komentářů pod video můžete napsat, co bych měla říkat v příštím videu. Že mě znáte. Tak, čau, příští úterý.